Přátelé, ahoj, já jsem Tomáš Konior a dnes jsem si pro vás připravil klasický půllomek tady ve Zlíně. Jedna z největších předností je tato zahrada, díky které máte naprosté soukromí. Tento půldomek má klasickou dispozici 3+1 a prošel částečnou rekonstrukcí, kdy se měnily okna a střecha. Vnitřní prostor je sice v původním stavu, ale nabídne tak novému majiteli rekonstrukci dle svých možností. Pokud vás nabídka zaujala, tak mi klidně zavolejte nebo napište. Jsem Tomáš Konior, váš zlínský makléř.